Pokoj vám a milost od Pána Ježíše Krista, bratři, sestry, vážení hosté. My budeme pokračovat v tom společném uctívání, v tom chválení, v tom zaměřování našeho srdce na Pána i studiem jeho slova toho dnešního rána. A ten text, který nás bude základem, který nás bude provázet, se nachází jak jinak než v knize Exodus v kapitole 8, verše 12 až 15. Já prosím, aby jsme z úcty k Božímu slovu povstali a budeme číst z knihy Exodus z 8. kapitoly od 12. do 15. verše. Budu číst ze studijního překladu. Tam se píše ve jménu Páně. I řekl Hospodin Mojžíšovi, řekni Áronovi, vztáhni svou hůl a udeř do prachu na zemi a stanou se z něj komáři po celé egyptské zemi. A učinili tak. Áron vztáhl ruku se svou holí a udeřil do prachu na zemi a na lidech i na dobytku se objevili komáři. Ze všeho prachu na zemi se stali komáři po celé egyptské zemi. I kouzelníci učinili tak svým tajným uměním, aby vyvedli komáry, ale nedokázali to. A komáři byli na lidech i na dobytku. Kouzelníci faraonovi řekli, to je prst boží. Ale faraonovo srdce se posilnilo a neuposlechl je tak, jak pověděl Hospodin. Náš nebeský Otče, my tě prosíme toho dnešního rána o to, aby si otvíral naše srdce, aby si skrze své slovo promlouval a měnil naše životy. Prosíme tě, Pane, aby si odstraňoval všechno, co tam nepatří a prosím tě, Pane, aby si je proměňoval do své podoby, tak, aby ten náš život byl ke tvé chvále, slávě a cti. Pane, ať máme na mysli nejprve tvoje věci a pak ty další. Děkujeme ti za tu výsadu, že tady dnes můžeme být, za to, že tě můžeme znát. Tak tě prosíme, aby jsme neodešli nezměnění toho dnešního rána. Amen. Můžete se posadit. My procházíme tu knihu Exodus verš za veršem, kapitolu za kapitolou a už jsme téměř v jedné čtvrtině, asi po roce a půl. A v této chvíli jsme v Egyptu a faraonovi bylo oznámeno, co po něm Hospodin žádá, aby propustil ten jeho lid k tomu, aby mu ten jeho lid sloužil. Ale faraon byl zatvrzen Hospodinem a jeho srdce bylo proměněno v kámen, tak, aby Hospodin ukázal tu svoji moc. A my jsme v průběhu těch ran, které dopadají na ten Egypt. A jedna je horší než druhá, jedna je šílenější než ta druhá. Viděli jsme už 4 znamení a 3 z toho byly rány, které dopadly na Egypt. A teď se dostáváme k té další. A když si vezmeme všech těch 10 ran egyptských, tak vidíme, že jsou rozděleny do 3 trojic a pak ta poslední je zvlášť. A tahle naše rána, kterou dnes probíráme, uzavírá ten jeden kruh. A těch 3. Viděli jsme vodu proměněnou v krev, viděli jsme žáby a dnes vidíme komáry. A ty 3 trojice ran v Egyptě měly společné prvky. A to ty, že ta první byla řečena vždycky ráno u vody, ta druhá byla vždycky ohlášena v paláci a ta třetí byla vždycky učiněna bez ohlášení, bez nějakého varování, chcete-li. Ale to, co by nás mělo zajímat v té dnešní ráně, je to, co tam chybí oproti těm 2, které jsme už viděli. Protože to je to důležité, to je to, na co se budeme zaměřovat. Víte, bratři a sestry, každý z nás, každý den, už od začátku, už od té doby, kdy vstaneme, se o něco snažíme. Snažíme se studovat, snažíme se pracovat, snažíme se budovat vztahy, snažíme se dělat různé věci. Moje otázka toho dnešního rána je, co se ale stane, když do středu těchto našich snah vstoupí Hospodin se svými příkazy. Co se stane, když ve chvíli, kdy se o něco snažíme, o něco zápasíme a když něco budujeme, přijde Hospodin a řekne, ty tak dělat nemáš, ale pojď a dělej něco jiného. Jaká bude naše reakce? Koho budeme poslouchat a čí království budeme budovat na téhle zemi? To je ta otázka dnešního rána. Čí království budeme budovat na této zemi?
Víte, tahle rána, která dopadala na faraona, na celý Egypt, nebyla totiž ranou jenom pro nic za nic, ale kdybychom četli tu 8. kapitolu od začátku, tak vidíme, že přichází ta druhá rána, přichází ty žáby, které jsou vyvedeny na Egypt. A faraon slibuje, že ve chvíli, kdy se ta rána uvolní, kdy Mojžíš a Áron budou úpěnlivě prosit Hospodina za to, aby odstranil ty žáby, tak on propustí lid, aby Hospodinu sloužil. Ale ve chvíli, kdy se to děje, ve chvíli, kdy Mojžíš a Áron úpěnlivě prosí Hospodina, ve chvíli, kdy žáby umírají a jsou vršeny na hromady hromad, tak faraonovo srdce se zatvrzuje. A my se ptáme, proč? Proč se zatvrzuje? Jak se mohlo zatvrdit faraonovo srdce, když viděl hromady hromad tlejících žab? A ta jednoduchá odpověď na to je, protože chtěl budovat své království. Protože to, na čem mu záleželo, bylo to, aby tam ty otroci zůstali, aby budovali ty věci, které on jim přikázal budovat, aby dělali ty věci, které on jim přikázal dělat. A tak vidíme, že stejně jako on nedodržel své slovo, tak Hospodin se rozhodl ho již nevarovat před následující ranou. Verš 12. I řekl Hospodin Mojžíšovi, řekni Áronovi. To je něco, co jsme již viděli několikrát. Viděli jsme, jak Mojžíš říká Áronovi to, co mu říká Hospodin. Víte, ale tady bych se chtěl zastavit, protože toto je poslední místo ve všech 10 ranách, kdy se tato fráze objevuje. My vidíme, jak i Mojžíšovo vlastní srdce se mění. Jestli si vzpomínáte, tak když Bůh povolává Mojžíše u hořícího keře, tak Mojžíš má jednu jednoduchou věc. Výmluvy. Já neumím mluvit. Já jsem starý. Já to nebo to. A když pak Hospodin ho dotlačí k tomu, že on tedy jde a zaslibuje mu, že s ním půjde Áron, kvůli tomu, aby tedy aspoň šel, a on jde a přichází tomu lidu a říká mu ty slova a pak přichází k faraonovi a říká mu ty slova, které říká Hospodin a přichází těžkosti, tak vidíme znovu tu starou přirozenost, která přichází k Mojžíšovi a on se uchyluje k výmluvám. A ten důvod je, protože jak jsme viděli i za Mojžíšova mládí, tak to byl on, který chtěl stavět své království, že? On chtěl pomoci k vysvobození izraelského lidu vlastní silou a vlastní mocí, proto zabil toho Egypťana. A Hospodin ho musel pokořovat 40 let v pustině. Vzpomínáte si na to, jak Bible popisuje Mojžíše, když mu bylo 40 let? Jako mladého idealistu. To je dobrá zpráva pro spoustu z nás, že? Když ve 40 můžeme být ještě mladými idealisty. Ale to nebylo kladné hodnocení. A tak Bůh musí s Mojžíšem začít znovu. A to jsme viděli v té 7. kapitole, kdy začíná znovu a připomíná mu, kým je. A připomíná mu, co udělal. A připomíná mu, co bude dělat. A připomíná mu ten jeho záměr, to, aby zjevil sám sebe Egypťanům. A od té chvíle Mojžíš poslouchá. A od té chvíle, začátku 7. kapitole, my už nevidíme, že by si Mojžíš stěžoval, my už nevidíme, že by si Mojžíš vymlouval. A dnes vidíme další změnu, která se v něm odehrává. Protože toto je poslední místo, kdy Hospodin říká Mojžíšovi, aby řekl Áronovi. Od této chvíle Hospodin mluví už přímo k Mojžíšovi a Mojžíš jde a dělá ty věci. A my vidíme tuto změnu. Protože jak Mojžíš poznává Hospodina skrze ty rány a jak vidí to jeho dílo, tak i jeho vlastní srdce se mění. A uvidíme, že už není potřeba Árona jako prostředníka, ale že Mojžíš už sám díky tomu, jak poznává Hospodina, je schopen se postavit před faraona. A od této chvíle uvidíme, jak Bůh skrze Mojžíše naplňuje ten původní záměr, který mu dal u hořícího keře. Ty jdi
a mluv k Faraonovi, abys vyvedl můj lid. A v tom je, věřím, i toho dnešního rána pro nás Mojžíš velkým příkladem, bratři a sestry. Příkladem pokory a příkladem růstu. Je možná divné, když přemýšlíte o takovém slavném hrdinovi víry, jako byl Mojžíš, přemýšlet o tom, že i on musel růst. Že i on se musel měnit. Že i on musel měnit svůj postoj k poslušnosti a poznání Hospodina. Víte ale co? Ještě větším povzbuzením toho dnešního rána, než to, že se Mojžíš měnil, je to, co ta změna vyvolala v jeho životě. To, jak poznával Hospodina, totiž vedlo k tomu, že prakticky žil svůj život tak, jak Hospodin říká. A tak přichází ta zpráva. Vztáhni svou hůl a udeř do prachu na zemi a stanou se z něj komáři po celé egyptské zemi. A my tady vidíme něco nového, něco, co jsme dosud ještě neviděli. Vždycky, když přicházely rány, když Mojžíš měl říct Áronovi, tak mu měl říct to, ať vztáhne ruku s tou holí a pak, že se změní voda v krev nebo že přijdou žáby. Ale tady vidíme něco jiného, nějaký detail, který jsme ještě neviděli. A ty detaily jsou to, co je důležité. Ty detaily jsou to, co buduje ten příběh. Vidíme, že Áron má vzít tu hůl a udeřit s ní do prachu na zemi. A ta hůl nebyla něco magického, ta hůl neobsahovala něco nadpřirozeného. Byla to prostě dřevěná pastýřská hůl. Ale to, co zobrazovala, byl viditelný znak boží moci. Když Áron vzal tu hůl a udeřil do toho prachu země, tak bylo jasné, že boží moc, která byla viditelná v té holi, byla zdrojem té nákazy. Byla zdrojem té rány. A bylo to uděláno přesně kvůli tomu, aby si nikdo nemohl myslet, že se děje něco přirozeného, že to byla jenom náhoda. Že to bylo něco, co přišlo přirozenou cestou. Já sice nevím, jak by si někdo něco takového mohl myslet, ale bylo to tak. A nevím, jestli si to dokážete představit. Byl někdo z vás v Egyptě? Byl někdo z vás v Egyptě? A pokud jste byli v Egyptě, viděli jste, když si tam vítr hrál a když si tam vítr trošku zafoukal, tak se vytvořily oblaka prachu. A ten prach se pohyboval po celé zemi. Umíte si představit, že z tohoto prachu se stali komáři. V Egyptě není možné prachu utéct, ani se mu vyhnout. Je úplně všude. Umíte si představit, jak strašná rána to musela být, když se všechen tenhle prach změnil v komáry? Nebo kraličtí říkají štěnice. Hebrejština v tomhle slově není až tak jasná. To, co říká, a to, co definuje, je malý, těžko viditelný, krev sající tvor. Ať už to byla štěnice nebo komár. Otázka ale, kterou v této chvíli máme, je, jak na to budou reagovat. Jak budou reagovat na tuto strašlivou ránu? Co udělají Mojžíš a Áron? Co udělá faraon? Co udělají ty jeho kouzelníci? A na jejich reakci totiž my budeme vidět toho dnešního rána, jaké království budují. Jaké království budují. A máme prakticky jenom dva příklady. Ten první je Mojžíš a Áron. Když Hospodin předkládá Mojžíšovi příkaz pro Árona, ve 13. verši v prvních slovech vidíme jejich reakci. A učinili tak. Množné číslo naznačuje, že šlo o oba. Že nešlo jenom o Árona, ale že šlo i o Mojžíše. Že oba, Mojžíš stejně jako Áron, uposlechli Hospodinova slova. A k tomu není co dodat.
To, co Bůh dělal, to, jaký Hospodin je. Mojžíš a Árona vedlo k tomu, aby poslušně reagovali na Hospodinovy příkazy. A to je něco, nad čím se musíme zastavit toho dnešního rána. Vede nás poznání Hospodina k tomu, abychom poslušně jednali dle jeho slova. Abychom budovali to jeho království a ne to svoje. Víte, když přemýšlím o té poslušnosti v kontextu Starého zákona, tak se mi vybaví Saul. 1. Samuelova 15. kapitola, že? Bůh posílá prvního izraelského krále Saula, aby vyhladil Amáleka z povrchu země. Aby zabil muže, ženy, děti, dobytek, aby zničil jejich domy. Proč? Protože jejich hřích byl před Hospodinem veliký. Ale Saul některé z nich ušetřil. A ušetřil ty nejlepší z nejlepších, že? Ušetřil to, co si myslelo, že je hodno života. A pak, když přichází Samuel a napomíná ho, tak říká, ale já jsem je ušetřil kvůli tomu, abych ty zvířata obětoval Hospodinu. To je dobrý, ne? Přece je to zbožný. Sice to není podle toho, co mi Hospodin přikázal, ale rádoby to vypadá zbožně. Ale co říká Samuel? 15. kapitola, 22. a 23. verš. Samuel řekl, má Hospodin zalíbení v zápalech a obětech jako v poslouchání Hospodina? Hle, poslouchat je lepší než oběť. Dávat pozor je víc než tuk beranu. Protože vzpoura je jako hřích věžby. A vzdor je jako zlo domácích bůžků. Protože jsi zavrhl Hospodinovo slovo, on zavrhl tebe, abys nebyl králem. Samuel toto říká Saulovi a říká, co jsi smyslel? Hospodin ti něco přikázal, Hospodin ti něco řekl, ale ty jsi šel a dělal jsi to podle své vlastní vůle. A ještě jsi smyslel, že si to obhájíš tím, že některé z těch, která podle tebe dobrých věcí, dáš Hospodinu. Copak Hospodin má zalíbení v tom, že mu budeš obětovat cokoliv místo toho, aby ho poslouchal? Vždyť spoura je jako hřích věžby. A vzdor je jako zlo domácích bůžků. Pán Ježíš říká téměř ty stejná slova. V Janovi, v 15. kapitole, v 21. verši, když říká, kdo má moje přikázání a zachovává je, ten mě miluje. A kdo mne miluje, bude milován od mého otce i já ho budu milovat a zjevím mu sám sebe. A tak ta první věc, kterou musíme mít k tomu, abychom budovali Hospodinovo království na této zemi a ne to svoje vlastní, je poslušnost. Poslušnost Božímu slovu. Protože ten, kdo miluje Hospodina, zachovává jeho slovo. A naše láska k němu je viditelná na naší poslušnosti Božímu slovu. A ten, kdo zachovává Boží slovo, bude milován Hospodinem i Kristem. A Kristus mu zjeví sám sebe. A tak je to znovu to, co říká Jakub, že ukaž mi svou víru bez skutku. A já ti ukážu svou víru na svých skutcích. A učinili tak. Áron stáhl ruku se svou holí a udeřil do prachu na zemi a na lidech i na dobytku se objevili komáři. Bratři a sestry, už jste někdy doma leželi, ukládali jste se ke spánku, nádherný večer, měli jste otevřená okna, téměř jste usínali a najednou jste slyšeli bzzz a polil vás studený pot.
Bůh způsobil, že ze všeho prachu byli komáři. Každé nezahalené místo těla bylo pobodáno. Oči, uši, krk, prsty, nos, všechno tohle. Když to porovnáme s těmi předchozími ranami, tak žáby byly lehčí. Krev proměněná, voda proměněná na krev byla lehčí. Víte, jeden badatel napsal po cestě, když cestoval po Egyptu v 19. století toto. Komáři létali do uší, nozder a očí a přiváděli lidi i dobytek k šílenství. A někdy je dokonce umučili k smrti. Umíte si představit, že každá částečka prachu se změnila v komára? V Egyptě? A nejen to, ale komáři se objevili z ničeho nic. Nedalo se před nimi utéct. Proč? Protože se ten prach, který jste měli na vás, změnil v komáry. Komáři se objevili na lidech i na dobytku. Nedalo se schovat. Ze všeho prachu na zemi se stali komáři po celé egyptské zemi. Tak si musíme říct, bratři a sestry, že Mojžíšova a Aaronova poslušnost měla následky. Měla následky pro ty, kteří šli proti Hospodinu, že? A my se možná toho dnešního dne ptáme, pokud Mojžíš a Aaron měli dělat tohle, nebylo lepší mlčet? A ta jasná odpověď je, nebylo. Nebylo. Víte, budeme-li i my poslušní, i naše slova Evangelia, které máme hlásat, jak jsme slyšeli, budou mít následky. Pro jedny budou cestou k životu a pro druhé ty stejná slova budou cestou k odsouzení. A budou naše slova mít následky. Následky, které budou věčné. Ale v obou těch případech, ať Bůh zachrání, nebo ať Bůh bude spravedlivě soudit, Bůh bude na těchto věcech oslaven. A k jednoho dne, jak říká kniha Filipským, se každé koleno skloní. A každý jazyk vyzná, že Hospodin je Pán. A tak není otázka, zda možná moje slova někomu ublíží. Zda moje slova někoho přivedou do pekla. Proč? Protože oni už na cestě do pekla jsou. A je otázka, jestli budeš použitelný Hospodinem k tomu, aby si je možná spasil podle jeho vlastní vůle. Možná se vám zdá toho dnešního rána, že pokud by si ty byl poslušný a mělo by to někoho zranit, ty tvoje slova, tak je lepší mlčet. Ale zváž, jestli to je opravdu tak. Pokud jediná další možnost a varianta pro ty lidi je peklo. A tím to řekneš nebo ne. A tak to je ta první skupina, že? To jsou ti, kteří budovali to království svou poslušností. A to je ten příklad, který já bych chtěl předložit toho dnešního rána před nás všechny. Není to nic složitého, není to nic těžkého, není to nic nového, ale je to zásadní. Naše poslušnost. Je to, co ukazuje naši lásku k Bohu. A pak tady máme takovou druhou skupinu. Ti, kteří budovali své vlastní království. Mojžíš a Aaron poslechli. A mělo to důsledky, že? Komáři se objevili na každém člověku i dobytku. Z celého prachu v celé egyptské zemi.
A po prvním přečtení toho 14. verše se zdá, že kouzelníci se také trochu změnili. Že kouzelníci také trošku to své srdce nastavili k Hospodinu, ale podívejme se pozorně. Verš 14. I kouzelníci učinili tak svým tajným uměním, aby vyvedli komáry. Hebrejština zde naznačuje, že předpokládali, že se jim to povede jako předtím. To jsou ty stejná slova, která byla v 7. kapitole 22. verši a v 8. kapitole 7. verši. Oni učinili tak svým tajným uměním, aby vyvedli komáry, ale rozdíl, který tady je, je ve výsledku. Ať se jim poprvé podařilo proměnit další vodu v krev, ať se jim podařilo vyvést další žáby na egyptskou zemi, tady se jim to nepodařilo. Ty tři slova všechno mění, ale nedokázali to. Stejně jako předtím se zdá, že se mění, že? Že stejně jako Mojžíš a Áron i kouzelníci tady mění ten svůj postoj vůči k Hospodinu. Ale když se díváme na to, co chtěli učinit, když se díváme na to, že oni předpokládali, že se jim to povede, ale prostě to nevyšlo, tak vidíme, že tam tu změnu jejich srdce, že tam ta změna jejich srdce není. Až do této chvíle se jim podařilo napodobovat to Hospodinovo dílo. A my jsme se tady tomu smáli, že? Smáli jsme se tomu, že místo toho, aby obrátili krev zpátky na vodu a místo toho, aby žáby zase odvedly zpátky do Nilu, tak jenom přidávají tu ránu. A jenom se jim podařilo napodobit ty Hospodinovy skutky. A další vodu, která byla čistá, proměnili v krev a vyvedli další žáby. Ale tady už to nedokázali. Dnes už ne. Jejich síla už na to nestačila. A výsledek toho, že nedokázali vyvést další komáry, bylo to, že komáři byli na lidech i na dobytku. A to je to, co si potřebujeme uvědomit, bratři a sestry, toho dnešního rána. To, že kouzelníci do určité míry dokázali napodobit Hospodinovy skutky, nebo tady nedokázali napodobit Boží skutky, nic nezměnilo na tom, co udělal Bůh. Nic nezměnilo na tom, co udělal Bůh. A tak je to i dnes, že? Možná jsou lidé, kteří se snaží být dobří. Možná jsou lidé, kteří se snaží napodobovat morální život. A možná jsou i v církvích. A možná jsou i v našich sborech. A tváří se tak, že napodobují ty Hospodinovy skutky. A to, co vidí, tak také opakují. Do určité míry. Ale Bůh zná jejich srdce. A zná naše srdce. A tak, když se to těm kouzelníkům nepodařilo, tak přichází k faraonovi a řekli, to je prst Boží. A zdá se po prvním přečtení, že si kouzelníci uvědomili, kým je Hospodin. Ale není tomu tak. Když nemohli na Egypt přivést další komáry, tak přichází k faraonovi a dávají mu radu. Dávají mu radu, která se na první pohled zdá, že mu má pomoct, že? Taková dobrá rada. Je to prst Boží. Bacha na to. Ale z toho hebrejského kontextu, z té gramatiky, se zdá spíše, že šlo o výmluvu. Že šlo o výmluvu. Když to nedokázali, musí si zachovat svoje renomé. Musí si zachovat svoji vizáž. A tak jdou a říkají, víš co, tady je někdo větší, kdo v tom má prst. Jo, my už na to nemáme. A tak my za to nemůžeme. My nemůžeme za to, že jsme nemohli vyvést další komáry. Proč? Protože v tom má prsty nějaký Bůh. Fráze, kterou tady používají, nevyjadřuje úctu nebo rozpoznání,
ale vyjadřuje jednoduše snahu se vymluvit a omluvit. Oni neříkají, je to ten Bůh, kterého Mojžíš a Áron hlásají, ale říkají, je to jakýsi Bůh. Jakýsi Bůh to má prsty. A proto my nic nesmůžeme. A tak vidíme, že jim nešlo o budování Božího království, že šlo jim o to, aby si zachovali tvář před tím, kdo je platil. Šlo jim o to, aby si zachovali tvář před těmi lidmi, kteří byli kolem faraona. Šlo jim prostě o to, aby budovali svoje vlastní království. Ta fráze, kterou tady máme zmíněno, je to prst Boží, je na několika dalších místech použita ve vztahu k Hospodinovu stvořitelskému dílu. Když vidíme například v Exodus 31:18, tak Mojžíš sestupuje z hory a má v rukou ty desky, na kterých jsou slova zapsána Božím prstem. A nebo Říman, nebo Žalm 8:3, kdy je řečeno, že Bůh stvořil všechno svými prsty. Ale kromě stvořitelského díla, tato fráze prst Boží ukazuje ještě na jednu zásadní věc, kterou si myslím, že odkazuje i tady. A ta je napsána v Lukáši 11:20, kde se píše, jestliže však vyháním démony prstem Božím, pak už k vám přišlo Boží království. Pak už k vám přišlo Boží království. O co se jedná? Pán Ježíš vyhání démony a přichází farizové a přichází zákonníci a říkají, hle, má démona. A v moci Belzebuba vyhání démony. Pán Ježíš jim říká, pokud já vyháním démony v moci Belzebuba, v jaké moci vyhání vaši učeníci? Pak říká, jestliže však vyháním démony prstem Božím, pak už k vám přišlo Boží království. Jinými slovy, pokud v tom má prst Bůh, tak je to on, kdo to řídí. A to je to, co si kouzelníci neuvědomili, ač to přiznali. Kouzelníci poznali, že je v tom větší síla, než mají oni. Nechtěli sice uznat Hospodina, protože chtěli svou vlastní autoritu, ale nechtěně, jako spoustu lidí dalších v historii, přiznali Bohu slávu. Víte, Hospodin vybuduje své království. Bez ohledu na odpor. Žádná věc, kterou může udělat člověk, žádná věc, kterou může udělat král, žádná věc, kterou může udělat Satan. Neovlivní ani v nejmenším to, co Hospodin řekl. Žádné jeho slovo nepadne na zem. A tak to, co máme v Bibli zapsané, o tom, jak to bude v budoucnu, co máme zapsané o našem spasení, co máme zapsané o našem soudu, všechno to se stane. Protože Hospodin vybuduje své království. A pak tady máme faraona. Jeho srdce zůstává zatvrzelé. Ale faraonovo srdce se posilnilo a neuposlechli je. 15. verš. Víte, faraon neprotiřečil svým kouzelníkům. Faraon neříkal něco na svou obranu. On je prostě ignoroval. Neslyšel hlas Mojžíše, neslyšel hlas Árona a teď ani svých rádců. Ani těch kouzelníků. A my se ptáme, proč toho dnešního rána. A ta odpověď je, protože nechtěl uznat autoritu někoho jiného. Protože faraon nechtěl se vzdát svého království. Nechtěl přijmout autoritu, kterou Bůh nárokuje. A to je to, co dělá srdce přirozeného člověka. To je to, co dělá každé naše srdce, pokud neznáme Hospodina. A to je ten biblický obraz srdce v jeho přirozeném stavu. Umíte si představit tu pýchu a tu slepotu,
faraon? Umíte si představit, že stojíte před Nilem, který je krev? Umíte si představit, že žáby jsou úplně všude? Umíte si představit, že na každé částce vašeho odhaleného těla jsou komáři, kteří vás bodají? Umíte si to představit? Co teď? A umíte si představit, že všechny tyhle věci se staly, když Mojžíš a Áron přišli a chtěli, abych zase propustil ten Izrael? Umíte si představit, co se stalo ve faraonově mysli, když vždycky po tom, co Mojžíš a Áron přišli, aby něco udělali, aby mu řekli, že má propustit Izrael, a on řekl ne, pak přišla takováhle strašlivá rána? To musela být náhoda, ne? A umíte si představit, když všechny tyhle rány skončily po tom, co Mojžíš a Áron prosili toho svého Boha, aby to ukončil, co probíhalo v té faraonově mysli? To byla zase náhoda, ne? Jaké je naše srdce? Jaké je naše srdce? Častokrát takové, jako je bylo faraon. Jeremiáš 17:9 říká, srdce je lstivé nade vše. Je nevyléčitelné. Kdo mu porozumí? Tato nevyléčitelnost srdce je na každém člověku. Na mě i na tobě. A všichni, kteří jsou v tom nezměněném stavu na celé zemi. A všichni jsme, anebo jsme byli jako faraon. Každý jeden z nás měl takovéhle srdce. Neslyšeli jsme, co to říkají jiní, neslyšeli jsme, co to říkají naši rádci, chtěli jsme budovat to svoje království. A dělali jsme proto všechno, a bylo nám jedno, koho obětujeme. A ať jsme možná před sebou viděli rány, které dopadaly jako důsledky toho našeho hříchu, bylo nám to jedno. Proč? Protože naše srdce je lstivé. A nebo bylo. Já nechápu ani do tohoto dne, bratři a sestry, jak někdo, když si jednoho dne, jednoho večera sedne k novinám a sleduje zprávy, jak si někdo může myslet, že člověk je ve skutečnosti dobrý. Opravdu to nechápu. Ale jsou takový. Naproti tomu písmo jasně ukazuje, i v tom našem textu, že srdce je továrna na modly. A ta největší modla, kterou máme v našem srdci, je to, abychom my měli vlastní království. Tady na této zemi. Aby jsme se měli dobře, aby jsme měli všechno, co chceme, aby jsme měli pohodu, která je kolem nás. Aby jsme měli tento život zabezpečený. A tak není čemu se divit, že se to stalo přesně tak, jak Hospodin řekl. Konec 15. verše. Ale faraonovo srdce se posilnilo a neuposlechli je, tak, jak pověděl Hospodin. A my se ptáme, jak to? Jak to, že se to všechno stalo tak, jak pověděl Hospodin? Ta jednoduchá odpověď na to je, protože to je Hospodin, který to naše srdce zkoumá. Kdybychom četli dál v tom Jeremiáši a pokračovali do 10. verše, tak čteme toto. Já, Hospodin, zkoumám srdce a zkouším ledví, abych každému dal podle jeho cest, podle ovoce jeho činu. Víte, bratři a sestry, Boží království bude vybudováno a obstojí. Proč? Protože on je ten, který to uskuteční. Moje otázka je, které království budeš ty toho dnešního rána? To své jako faraon? To své jako kouzelníci? Nebo to Boží? Máš jako faraon zatvrzelé srdce? A neslyšíš? A nebo napodobuješ Boží skutky, aby ses zdál zbožným navenek?
Ale ve chvíli, kdy už nemůžeš dál, tak přicházíš s výmluvami. A nebo jsi poslušný. Jako Mojžíš. Jako Áron. A stejně jako Mojžíš a Áron se měníš. Tím, jak poznáváš dál Hospodina. A z výmluv jdeš k poslušnosti. A z poslušnosti jdeš k větší poslušnosti. Faraon byl zatvrzelý, protože v jeho srdci byla modla. A ta modla ve faraonově srdci byla jeho představa Boha. Byla jeho představa Boha. On měl v srdci stvořeného Boha, kterého chtěl uctívat. Sám sebe. Ten jeho Bůh vypadal přesně jako on. A proto měl zatvrzelé srdce. Víte, bratři a sestry, když přemýšlíme o tomhle životě, když přemýšlíme o tom, co budeme jíst, když přemýšlíme o tom, co budeme pít, když přemýšlíme o tom, co si budeme oblékat, když přemýšlíme o tom, kam půjdeme na dovolenou, když přemýšlíme o tom, kam půjdeme na školu, když přemýšlíme o tom, kam půjdeme do práce. Pán Ježíš nám dává a říká a přikazuje to, co máme dělat. Lukáš 12:31 říká, hledejte však jeho království. A toto vše vám bude přidáno. A to je ten náš úkol toho dnešního rána. Hledat Boží království a budovat jeho království. A první Korinským říká, ať tedy jíte, či pijete, či cokoliv jiného děláte, všechno čiňte k slávě Boží. Víte, bratři a sestry, jaká je první otázka katechismu? Ať už si vezmeme katechismus westminsterský, heidelberský, baptistický, Spurgeonův. Jaká je ta první otázka? Co je nejvyšším cílem pro člověka? A jaká je ta odpověď? Nejvyšším cílem pro člověka je oslavovat Boha a navěky v něm nalézat potěšení. A tak to je ta zpráva toho dnešního dne. Které království buduješ ty? A které já? A možná buduješ ještě to svoje království toho dnešního rána. Protože jsi nezmíněn. Protože tvé srdce je stejné jako srdce faraona. Protože si myslíš, že existuje Bůh, který vypadá přesně jako ty. Ale Boží slovo říká, že tvé srdce je nejlstivější ze všech. A je nevyléčitelná, že tě podvede. Protože ti nedá správný obraz Boha. A proto seš na té cestě do pekla. Ale Bůh ze své veliké lásky, toho dnešního dne, ti nabízí spasení. Skrze oběť Pána Ježíše Krista. Skrze jeho zástupnou krev a vykoupení. A ukazuje ti, že je to jeho království, které bude nakonec vybudováno. A že všechny ty následky tvých hříchů by tam nemusely být, pokud by si činil pokání. Přemýšlej o to. Pokoř sám sebe. Protože tvůj úkol na této zemi a v celé věčnosti je již daný. Na věky oslavovat Boha a na věky v něm nalézat potěšení. Amen.